Takže vlastně naši odborníci ze Zlína vynuli speciální respirátor se speciální nanomembránou, která má certifikaci, že filtruje částice 30 nanometrů a vyššího. Čili toto je skutečně jako unikát mezi respirátory, který je navržen tak, aby byl schopen vlastně účinně filtrovat ten virus. Takže on má třídu FFP2, téměř FFP3, protože pokud si dobře vzpomínám, tak filtruje 98,5%, ale to není to hlavní. Hlavní je to, že má certifikované, že filtruje částice 30 nanometrů a větší. Čili opravdu je to vysoce účinná ochrana a samozřejmě, znovu říkám, při určitém stupni ohrožení zdravotníků už ani tyto respirátory nestačí, je potřeba použít ty masky. Nicméně my s nimi na 90% péče o pacienty s COVID-19 a na 90% ochrany zdravotníků, toto je naprosto špičkový respirátor a pokud bych to měl k něčemu přirovnat, tak se nebojím říct, že to je Rolls Royce mezi respirátory a patří mezi nejlepší respirátory na světě.